Tohle je Anglie. Angličané mluví anglicky. Takže jak se tento malý ostrov, kde věčně prší, stal dominantní v celosvětové komunikaci? Všechno to začalo u Římské říše, když Římané představili latinu a Ježíše místnímu obyvatelstvu. Potom přišly nějaké germánské kmeny, takže se Anglie stala germánská. O pár století později francouzsky mluvící Normané napadli Anglii, čímž vytvořili trojjazyčnou společnost. Snobové mluvili francouzsky, duchovenstvo používalo latinu a všichni ostatní mluvili anglicky. Pomalu, ale jistě začali francouzsky mluvící snobové plynule hovořit anglicky. Po stoleté válce ztratila Anglie většinu svého území na evropské pevnině. Anglická šlechta pomalu přestávala používat francouzštinu. Henry VIII chtěl dvorní dámu za svoji ženu, takže vyfakoval papeže a založil si vlastní církev. Aby snížil vliv latiny, snažil se prosazovat Bibli v angličtině. Jeho dcera Alžběta I. podporovala pirátství, aby zničila Španělsko. Za její vlády také začala Anglie vytvářet koloniální osady. Za dobu anglické historie je těžké určit, kdy přesně se stala angličtina dominantní ve světě, ale nejlepší možnost by byla sedmiletá válka. Sedmiletá válka se někdy považuje za první válku, která byla světová, protože v ní byly téměř všechny evropské mocnosti. Takže vítěz této světové války rozhodne, která řeč bude světovým jazykem. Vítězové této války byly Británie a Prusko. Tím pádem se Británie stala dominantní na moři, zatímco Prusko začínalo sílit na pevnině. Přestože britské kolonie mluvily anglicky, francouzština byla stále dominantní řeč v kontinentální Evropě. Francie byla naštvaná na Británii, tak pomohla 13 koloniím v povstání proti Británii. To byla pro Británii naprostá katastrofa, protože Spojené státy se staly nezávislé a dokonce si změnili výslovnost v některých anglických slovech. Během napoleonských válek se Francie pokusila Británii porazit na moři, ale selhala. Po napoleonských válkách se Británie stala světovou velmocí a kolonizovala další území. Kolonizovaná území neměla zrovna na výběr, takže se museli naučit anglicky. To bude důvod, proč indický tech support mluví anglicky. Po první a druhé světové válce vliv Británie začal ve světě upadat, ale vliv angličtiny začal sílit, protože Spojené státy se staly supervelmocí. Cesta od časů, kdy byly Spojené státy jen nějací vzbouřenci proti Britům do doby, co se staly supervelmocí, je dost dlouhá. Takže zkrátka, Spojené státy expandovaly na západ, zničili domorodce, porazili Mexiko, rychle industrializovali, porazili Španělsko, pomohli Británii v obou světových válkách porazit Německo. Po mnoho porážení a porážkách Spojené státy vyhrály studenou válku proti Sovětskému svazu. Od 90. let až dodnes je angličtina dominantní v komunikaci, vědě i kultuře. V dnešním světě je potřeba aspoň základní znalost angličtiny pro mezinárodní obchod, cestování nebo hádání se s náhodnými lidmi na Redditu. Se vzrůstem Evropské unie, Číny a Ruska by jeden mohl pochybovat, jestli bude angličtina pořád tak používaná v blízké budoucnosti. Odpověď je, že pravděpodobně ano, vzhledem k tomu, že je ve světě potřeba světový jazyk a angličtina je nejjednodušší možnost. Znamená to tedy, že nemá smysl učit se jiné jazyky než angličtinu? Ne tak úplně. V Latinské Americe je potřeba umět španělsky, abyste si mohli dohodnout férovou cenu za váš kokain. Učit se portugalštinu by se hodilo v Brazílii. Ve větší části Afriky budete pravděpodobně potřebovat mluvit francouzsky, abyste se mohli efektivně domluvit. V Číně by se vám mohlo hodit umět mluvit, psát a číst v mandarínské čínštině, protože anglické překlady v Číně stojí za houby. Když se podíváme zpět, kdyby Británie prohrála 7letou válku, je možné, že by dnes všichni komunikovali ve francouzštině, což je možná romantičtější, ale je to hrůza, když dojde na počítání. Děkuji za pozornost.